Dobrý den, vážení přátelé. Je 16.7.2017 video 91. Hovořím opět s Maruškou. Ahoj, lásko moje, nadešel zase čas si s tebou povídat. Trochu by se musel relaxovat, protože je nějaký tlak z atmosféry. Teďka to děláš dobře, že se nepřemáháš a odpočineš. Hned je ti snáze a dobře mě slyšíš. Ano, lásko, máš pravdu. Krásně tě slyším, jako když jsi u mě. Tak drahoušku, večer vždy usnu únavou a pak se na sebe zlobím, že s tebou nepovídám. To nevadí, Rudo, ty to doženeš psaním. To si toho na mě vymyslíš vždy dost. Ale nezapomínej hovořit s tvými učiteli, chtějí ti toho hodně říci. Ano, lásko, musím se snažit. Nějak časově mi to nevychází a už jsem unavený. Ale vím, že musím, tak si najdu čas, slibuji ti. Oni sami s tebou chtějí hovořit, proto já ti to nemohu přenášet. Ano, Maruško, udělám to. Zdravím děvčátka a chtěl bych je tady mít. To oni tebe taky. Rád se vždy zasměji, jak je to krásné, když chce jeden druhého. A jak si přeji mít tebe, lástičko, u mě. Neboj, Rudo, budu u tebe pořád, tak si tě teď ode mě odpočineš. Ne, mě vůbec nevadíš, když jsi pořád se mnou. Naopak, jsem moc rád a chybíš mi. To ty mě taky, ale dočkáš se, vždyť vidíš, jak ten čas rychle ubíhá. Teď trochu zase polevuji natáčení, ale zase to spustím. Máš pořád hodně práce, proto odpočívej. Minule jsem ti říkal, že pojedu na ten sraz, ale finančně mi to nevyšlo. Asi jsi ráda, věď? Kdo vždyť už nepotřebuješ. Všechno víš. Víš i to, co oni nevědí. Ta paní Líba také může astrálně cestovat jen po ostatních planetách, ale tu domovskou navštívit nemůže. To ty můžeš. Ty můžeš vše, co si přeješ, ti řekl pán Bůh. Tak si přej. Když pán Bůh chce, abych byl překvapený, asi bych toho moc věděl a má pravdu. Mike a Adam přišli dolů, tak budu pokračovat asi večír. Video 92. Tak lásko, pokračuji později, než jsem chtěl, ale byl jsem unavený, je dost horko, tak mi to tak nejde. Chtěl jsem se tě zeptat, zda je tam s tebou děda tvého tatínka. Co říkal Boženě, ty neřáde. Ana Rudo, je tady se mnou a směje se. Jak to, že to víš? Víš, slyšel jsem, ani už nevím od koho, ale prý je jinak neříkal. To Karel Božce říkal, to nevhodné. Jdi do zadní části těla. To je smutné, viď? To víš, Rudo, každý je jiný a jedinečný. Víš dobře sám,
že tvůj brácha taky byl jiný, tak je to i s námi. Každý nese zodpovědnost sám za sebe a za svoje chování podle toho je hodnocen v duchovním světě na žebříčku vývoje. Ano, lásko, je to tak správné, viď? Budu si taky povídat s tvojí maminkou. To uděláš dobře, ona na to čeká. Co tomu říká, že jsi na takové úrovni a co budeš dělat a co se učíš? Co ti mám, Rudo, říct? Je z toho hodně lidí překvapeno, nejen ona. A co ti říká? Ty víš, že tady je jenom láska, tak musí respektovat vše v dobrém. Taky se ti omluvila za to chování k tobě tady na zemi? Teď víš, že jo. Nevím, jestli ráda, ale omluvila se. Já se omlouvám všem, i když si nejsem vědom, že bych někomu ublížil. To děláš moc dobře, proto je ti všechno odpuštěno a jsi tím na nejvyšší úrovni žebříčku vývoje. Drahoušku, co tomu říkáš, že nemám rád doktory a dávám jim ty nevhodné jména? Máš sice pravdu, ale sám dobře víš, že každý, kdo vědomě dělá na druhém bližním zlo, pak nese velkou zodpovědnost za svoje jednání a co bude následovat, ty moc dobře víš a máš z toho radost, že budou pohromadě s těma, kteří se tak prostě všichni chovali. Ty víš, že se jim to nebude líbit. Ale tak to je, drahoušku můj, co mi chceš říct, když mě pícháš tvojí energii? Chci ti říct, aby jsi se nerozčivoval na ty, jak jim říkáš, a žij si pěkný život v klidu a lásce. Oni si nesou svoji zodpovědnost za své činy, tak se s tím nezabývej. Dobře, lásko, vím hodně věcí, které jsou prospěšné, než ty, co znám. Teď mi Dan přines hamburger, tak jsem se nadspal. Viděl jsem, asi byl dobrý, když si ho jedl s chutí. Víš, lastičko, to horko nedá se moc nadspávat. Zítra mě čeká hodně práce venku. Vím, jak si to připravoval celý týden. Měli by ti být hodně vděčný, co mladé pro mladé děláš a jak jim pomáháš vše udělat tady. Se každý diví, jak to ještě zvládáš. Inu, lásko, už je to na mě mnoho. Už budu rád, až ta práce skončí, jestli vůbec skončí. Nesmíš si žádnou už vymýšlet, nech taky něco mladým. Ty mají ještě hodně síly. Drahoušku můj, ty ale víš, proč nemám rád doktory. Rudo, na tom už nic nezměníš. Dobře, nezměním. Vím, že to bylo tvoje rozhodnutí, protože jsi těm takovým doktorům věřila. Ale ani já jsem nevěděl,
že tě zabíjí, aniž by nesli zodpovědnost za svinstvo, co páchají na lidech. A také mi tady moc chybíš, protože nemám rád. Tak drahoušku, už to nechám být. Poslechnu tě, co mi říkáš, a budu se zabývat tím, co mám, abych vše stihnul, než za tebou přijdu. To jsi se podivila, co mi říkala moje maminka, viď? Řekla ti víc, než mohla, a udělal si jí radost, že jsi se k ní přihlásil a vzpomněl si na ní. Teď musím mluvit se svými učiteli, jak jsi mi řekla. Ty stejně všechno budeš vědět, co s nima povídám. Jsem hodně zvědavý, bude toho asi hodně. Asi nadešel čas mě seznámit se vším, co mě čeká. Těším se a rád budu s každým povídat. Taky budu chtít, aby Pán Bůh mě provedl všude a skončím v jeho paláci. Už jsem u něho byl, ale jak i jsem nepsal, tak už ani nevím, co všechno jsme říkali. Proto si to piš a můžeš se kdykoliv k tomu vrátit a přečíst si to. Něco vím, ale to si nechám pro sebe. Není dobré všem vyzradit. Všiml jsem si, jak mě Pán Bůh prověřuje, i když všechno ví o každém. Překvapuje mě, jakou má ke mně důvěru. To se divíš, ale to všechno si zasloužíš a jsi tady hodně vážený. Víš, lásko, mám z toho radost, ale vím, že mám také chyby. Rudo to má každý, ale hlavní je, jaký ke všemu zaujímáš postoj. Vše řešíš láskou a to tě vynáší až k Pánu Bohu a budeš se divit, co na tebe čeká. Tak můj drahoušku, už budu pro dnešek končit a připravím se na další hovory se všemi. Jsem hodně zvědavý, co se dovím. Miluji tě celým svým srdcem a nejraději bych tě tady měl. Zdravím děvčátka a všechny kolem tebe. Určitě jsou zvědaví, co si říkáme. To si piš, a jak jsou zvědaví. Tak ahoj, moje lásko, líbá tě tvůj Ruda. A já tebe líbám pořád.